Dobrý den, je tu další díl Pardubického zpravodaje. Pojďte se na něho podívat. Takzvaní šmejdi se nevzdávají a nadále ohrožují hlavně starší spoluobčany. Situace v Pardubicích se za poslední měsíc zlepšila. Státní i městská policie přesto nadále nabádá k opatrnosti. Zákaz podomního a pochůzkového prodeje platí na území Pardubic od října 2013. Takzvaní šmejdi to ale stále zkouší, a to i přesto, že jim hrozí statisícové pokuty. Řešili jsme za tu dobu nějaký případy, kdy skutečně je vidět, že nějakým způsobem to vstoupilo ve známost, že ten počet těch případů není úplně vysoký, nicméně máme tady subjekty, které o tom, dejme tomu, asi o tom i vědí, ale prostě toho zákazu nedbají. Hrozím, že podle toho, na území jakého městského obvodu by se to stalo, ten přestupek, tak tam bude projednán a městský obvod mu může udělit pokutu až do výše 200 tisíc korun. Vhodným obdobím je pro domovní prodejce období odečtu energií. Pod touto záminkou se mohou dostat do bytu. Nejohroženější jsou důvěřiví seniori. Kuriozní mnohdy je i to, že se snaží dostat na odečet plynu do budov, kde ani žádný plyn zaveden není, ani nejsou žádné plynové kotle. Jsou to i další případy, kdy se pod záminkou, že dcera nebo syn seniorovi udělal nákup, dožadují nějaké finanční částky. Podvodníci to na seniory a osoby se zdravotním postižením zkouší také s výměnou zámkové vložky u vstupních dveří. Za prodej falešných eurozámků si účtují tisíce korun. V Pardubicích se podobné případy odehrály loni. Podvodné výměny zámků jsme evidovali v měsíci květnu loňského roku. Evidovali jsme 5 případů. Jedna z poškozených uhradila okolo 6 000 korun. Další byla okradená o téměř 19 000 korun. Podvodníci se ohání například historkami o vyloupených bytech v sousedních domech. Lidé by proto měli být obezřetní. O jakémkoliv obchodu by se měli seniori domluvit s někým mladším z rodiny. Určitě nedoporučujeme, aby se rozmysleli hned teď u dveří, vůbec přicházeli do svých místností a tam hledali před podvodníky peníze, nebo díky tomu právě ty podvodníci zjistí, kde je ta finanční částka ukrytá a v nepozorované chvíli se může pachatel dostat do toho místa a peníze veškeré úspory odstřídit. Magistrát Pardubic rozdělil první peníze do kultury. Díky lepším daňovým příjmům se městu letos podařilo navýšit rozpočet programu podpory kultury a může tak rozdat více peněz. Pardubická kultura v roce 2016 dostane více než 6,5 milionu korun. Z programu podpory kultury bude letos mezi pardubické subjekty rozděleno zhruba o 3/4 milionu korun více než loni. Radní rozhodli o rozdělení zhruba 3 milionů korun mezi 90 projektů. 71 z nich, u nichž dotace městem nepřesáhne 50 tisíc korun, má po jednání rady města podporu jistou. Dalších 19 vesměs kulturních celoročních projektů v celkové hodnotě 1,8 milionu korun zatím čeká na definitivní schválení zastupitelstvem na dubnovém jednání. 38 žádostí o dotaci kulturní komise zamítla. My jsme v té první vlně rozdělovali 3,1 milionu korun. Kulturní komise velmi zodpovědně přistoupila k hodnocení těch jednotlivých žádostí. Přibližně ze 140 projektů bylo podpořeno 90. My jsme nově nastavovali kritéria tak, abychom především podporovali činnost mládežnických souborů a dětí. Například díky tomu, že se podařilo zvýšit rozpočet, tak jsme mohli přidat například na tu celoroční činnost těch dětských souborů 100 korun navíc na hlavu a na dítě. Je možnost požádat o další dotace z rozpočtu města, protože v tuto chvíli máme zveřejněnou výzvu na druhé kolo na akce pro druhou polovinu roku kulturní a ten termín je do 2. května. Začala demolice bývalých jatek. Nadace pro rozvoj Pardubic zahájila první etapu bouracích prací, během které dojde k odstranění nadzemní části všech budov. V areálu zůstane dlažba. Část prostoru pod objekty směrem do ulice U stadionu se upraví pro potřeby olympijského parku. Terénní úpravy a takzvané svahování se provede jen směrem k Tyršovým sadům. Práce na úvodní etapě demolice potrvají do konce června a přijdou zhruba na 6 milionů korun.
Pardubická radnice bude v příštím týdnu bez proudu. Plánovaná odstávka elektřiny omezí chod radnice ve středu 27. dubna na Pernštýnském náměstí. V pátek 29. dubna pak nebudou fungovat agendy sídlící v budově na náměstí Republiky. Ruší se úřední hodiny například na matrice nebo na agendě osobních dokladů a řidičských průkazů. Krajský úřad, který je vlastníkem budovy, využije odstávku k údržbě. Kanceláře tak zůstanou 29. dubna uzavřeny. Celkem 1151 pardubických dětí přišlo k zápisu do 48 prvních tříd. Do 16 základních škol a jedné praktické školy byly přednostně přijímány děti s trvalým pobytem ve spádovém obvodu daného školského zařízení. Na školách, kde byl pro školní rok 2016-2017 větší zájem než počet volných míst, ředitelé na místo losování nejdříve uplatňovali jako pomocné kritérium vzdušnou vzdálenost místa trvalého pobytu dítěte od školy. Rekordní zájem byl letos o základní školu ve Staňkově ulici. Přihlášeno bylo 153 prvňáčků. Více než 280 milionů korun putovalo v posledních 5 letech do regenerace sídlišť Dukla a Višňovka. Městu se prostřednictvím jednoho ze dvou integrovaných plánů rozvoje města, zpracovaných pro čerpání zdrojů z fondů Evropské unie, podařilo skoordinovat investiční projekty soukromé i veřejné. Tamním obyvatelům se tak zlepšila kvalita života. Na poválečná sídliště Dukla a Višňovka čerpalo město evropské peníze v plánovacím období 2007 až 2013. Z evropských fondů se vyčerpalo téměř 184 milionů korun. Vlastníci bytů, bytových domů a město k ním přidali skoro 96 milionů z vlastních zdrojů. Dotace pomohly při modernizaci bytových domů. Zregenerováno bylo 1422 bytů. Peníze byly použity zejména na rekonstrukci vnějších plášťů budov, výměnu oken a rekonstrukce vnitřních společných prostor. Revitalizací prošla i veřejná prostranství, vnitrobloky, dětská hřiště a ulice. Nejvýraznější změny se ale dočkal lesík na Dukle, který se nákladem 18 milionů korun změnil v příjemný lesopark. Za prvé se podařilo opravdu vyčerpat, dá se říct, 100% prostředků, které byly alokovány, takže to je jeden velký úspěch toho projektu. Druhý velký úspěch projektu byl takový, že vlastně nebylo město jediné, které se na tom projektu podílelo, ale docházelo tam ke spolupráci mezi soukromým a veřejnoprávním subjektem, respektive sektorem. A o to je to cennější, protože vlastně ty dotace byly směřovány tak, že město může čerpat maximálně 60% z celého toho balíku dotačních prostředků, ale minimálně 40% musí vyčerpat soukromí majitelé těch domů. Takže to si myslím, že je druhý velký úspěch. A chtěl bych poděkovat vlastně všem, kteří se na tom podíleli, ať už na Velké radnici, nebo i na radnici městského obvodu 5. Pardubický zpravodaj končí. Mějte se hezky a budu se těšit opět na viděnou.